Musím zabít tohle rovatýho. A bude to trošku složitější. Ještě úplně přesně nevím, jak na to, ale něco jsem vymyslel. Trošku jsem tady chodil, trošku jsem myslel. A vymyslel jsem jednu věc. A to, že ho musím zabít fireballama. Ale nevymyslel jsem tohle. Tohle je zrovna prázdnej, který něco umí. Prázdnej svitek, ale když si vemu tady ten... Se mám moc rychlou myš. Tenhle ten. Tak ten je prázdný a má 50 a nevím, jak se do něj dá něco. Napadlo mě, že jak tam bylo to světlo v té míse, ten oheň, že to možná šlo vzít a dát to do tohohle svitku. Jenže to nám může být teďka jedno. A tak je to divný, protože těch prázdných svitků je tady hodně a to, ten oheň tam byl jenom jeden. Ale tak je možný, že kdybych ho nerozbil, neuhasil, tak bych ho třeba opakovaně mohl dávat do těchto svitků. To už se teď nedozvím. Ale jelikož já mám jenom jeden fireball a ostatní jsou vybitý, a tady leží koruna. A já si teďka nebudu svítit, protože už mám málo, kde je ten bělobrádek tady. A tady dvě pochodně, tuhle jednu můžu zahodit, ta je vypálená. Takže už se nebudu svítit, budu tady chvíli chodit po tmě. Tak. A teďka musím totiž udělat jednu věc. Ty fireboly mám vyházený, mám jenom jeden. Musím se tudy vrátit. To je druhá chodba, ta by měla vést k těm prostředním dveřím. Tam, kde je bedna s těma kladivama. A já ty kladiva nepoužiju na boj, protože zkoušel jsem to a ubírá to málo, to vůbec nemá smysl. Ale použije na to, abych je vysál a doplnil si ty kouzla, ty firebally, co vyplejtvám. Protože to je asi jediná věc, co mě napadlo, co by šlo ještě udělat. A potom jinak nevím, prostě jinak jsem skončil. 6 kladiv, má někdo 6 míst, raz, 2, 3, 4, 5, Bělobrádek má 1, Zeman 3. To budu se nějak rozdělit, takže 1, 2, 3, 4, no a tyhle ty dva to zahodím. Kdože to měl to místo, tady Klaus. A taky jsem zkoušel googlit, ale to vůbec nemá smysl, tuhle hru prostě Google neznám. Jak se zabít ta krysa znova. A prostě nikde o tom není žádná zmínka o kryse. Takže to, no, Klaus hodil bednu Zemanovi na hlavu. Ale dobrý, takže jdeme zase zpátky teďka. Ale já mám totiž takový pocit, že když jsem to hrál na Amize, tak snad musel jít zabít. Ale asi se mi to jenom zdá, protože asi to prostě nejde, no. Nevím, no. Ale je to divný, že tam je prostě krysa, která dokáže člověka ukousat a on proti tomu nemůže vůbec nic udělat. A tak jsem zkoušel, jestli se to náhodou špatně neemuluje, ta hra. Zkusil jsem tam zapnout jiný kolize a tak, spustit to znova, dojít ke kryse. A stejně nejde prostě zabít. Pak jsem se díval ještě na YouTube, jestli jsou tam nějaký let's play, jestli někdo zkušenější to nehrál, že by tam bylo ukázaný, jak se zabíjí krysa. A zjistil jsem, že jsou tam všichni takový lamy, že se divím, že vůbec umějí spustit tu hru a vůbec ji neumějí hrát, to já jsem proti ním genius. Přitom jsem to skoro nikdy nehrál, no, takže asi takhle. Teď nevím, jestli jdu dobře. Jo, jdu. No. Teďka potřebuji někde místo, já si to tady sejfnu. Protože tady chodí krysy. Si stoupnu takhle níž. Tady vypadá, že tady zatím žádná není, ale přijde ze zdola možná. Takže teďka si to musím připravit, jak to chci. Já bych se měl ještě napít. A najíst. Je tady někde blízko nějaká
Tady myslím byla cestou, když jsem šel dolů, ne? Ta fontána. Jo, ne, tady není. To není fontána, to je páka. A teoreticky mohl bych jít zpátky i tou do těch posledních dveří, kde byla, myslím, že jo, tam byl svitek, myslím, nebo něco takového. Ale to je zbytečný chodit pro další prázdný svitek. Tak tady je voda. Tak, takže já musím je zregenerovat všechny, takže Zemane, já ti dám jabko. Docela výživný. Pak ti dám vodu. Tak. Tohle je Babiš, ten se žere chleba. Ten dodává snad méně než jabko. A vodu. Bělobrádek dostane vodu. Chleba, jo. Co to bylo? Už mu to skoro nepřidalo? Co to mělo znamenat? 4 ze 4, tak druhý chleba. Moment, moment, Babiš, ukaž se. Ty jsi měl chleba, má taky 4 ze 4. No nemá, aha. Tenhle má 50, takže jsou různý chleby. No to je dobrý teda, takže kuře má kolik? 12 z 12. A další kuře 11. Tak já jsem myslel, kolik mám jídla, já mám prdlajs. Klausovi dám kuře, no tohle je 50 z 50. Že to dostal dost. A vodu. No ale já musím dát ještě tady Bělobrátkovi jabko. Ne, tomu nemůžu dát. No, nebude mít tolik jídla, no. Takže. Všichni naplnějí vodu. Protože to nemá v ruce Bělobrádek, tak. Naplň to. Klauzi, taky to naplň. Tak, teď se všema vrátím tam před ty dveře. Tam si to uložím a tam budu teprve. Tady chodí krysa a tam budu teprve řešit to, doufám, že po mně nejde, jak se připravím na ten boj. Tu krysu jsem taky trochu zkoumal a prostě jsem nepřišel na to, proč někdy po mně nejde a dělá jakoby nic a pak prostě se otočí a najednou jde po mně. Nemá na to vliv světlo, tma, nic prostě, takže nevím. Tak teď si to tady uložím a jsem připravený na to, abych se připravil. Takže já tam půjdu s Babišem, to je největší kouzelník. Nevím teda ještě, jaký to, jakou to má vliv, že má největší magik level 3. Tohle 1, tohle 2, tohle 1. Takže nevím sice, jaký to má vliv, magik level. Možná, že to dělá větší zranění s tím kouzlem. Tak co je tohleto? Fireball. Já ho nepoužiju, já použiju ten, co má Zeman. Dám ho Babišovi. Tak. Potom nasaju tady sílu z kladiva. Tak. A teoreticky, už po mně jde krysa. Teoreticky jsem připravený. No, samozřejmě se netrfím do dveří, to je klasika. Já si to sejfnu. Tak. A teďka nejhorší budou ty krysy. Protože oni tady po mně furt půjdou. Já uteču někam úplně co nejdál, kam ta krysa snad třeba ani nedoleze. Vemu si Babiše a jdu s ním. Teďka nevím, jestli si ty ikonky asi takhle přehodím. Tak, teď já půjdu. Hodím na něj ten fireball. Sejfnu si to tady nejdřív. Tak. A zase zdrhnu sem za dveře.
Tak kde seš ty? Paroháči. Už po mně asi jde. Tam nahoře bude, jo. Takže to po tobě vystřelím. A rychle zdrhej. Zdrhej, zdrhej. Tady bude největší problém trefit se do těch dveří. To bude větší problém, než jsem si myslel. No, dobrý. Tak teď trošku odejdu, abych byl z dosahu Krysy. Pro případ, kdyby měla malej dočmuch, kam chodí. Takže já nabiju Fireball znovu. Fireball znova. Jo, takže to ještě vystačilo. A rovnou se připravím na další. Takže vyseju další kladivo. Respektive tohleto jedno. Zahodím ho. Začnu sát druhý. Tak. No, teoreticky bych mohl doplnit i tenhle druhý, že jo, Fireball, abych tady nemusel furt blbnout. Takže mám dva Fireboly. Já nevím, jestli si to mám sejfovat. Radši si to nesejfnu. Ještě kdyby mě napadlo něco jiného, tak... I když no tohle byl zatím úspěch. Jenže ten Parchant je tady blízko. Teďka budu muset trošku riskovat. Pojď, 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 pojď. Dobrý, takže teď musím chvíli utíkat. A on chodí takhle jako hranatě. Až bude za mnou, tak... Já ho dostal? A stačil jenom dva firebally. No tak to jsem nečekal. Tak rychle pojďte za mnou. Nebo vás tady objeví ta krysa. Jo, nás už objevila. Ona tam byla u mě. Dobrý. Takže paroháče jsem dostal takhle rychle. Tak jsem to vymyslel dobře. No to bylo zase asi jediný, co se dalo dělat. No. Jenže z něj nevypadl klíč. A já jsem myslel, že z něj vypadne klíč. Tady můžu rozsvítit, ale tady... Tady to je na klíč. Že? Jsem si minule svítil tady, jo, to je na klíč. Tak já zase zasnu, protože musím šetřit. To je na klíč. Rozsviť. Je to na klíč, no opravdu. Jenže já mám jenom tady ty blbý klíče, který nikam nepasujou. No. Tam nepasuje, zkusím druhý blbej klíč. Je úplně stejný, takže to je úplně jedno. Bělobrádek má třetí blbej klíč. A Klaus, ten nemá radši žádný. Dám aspoň tu sekeru do ruky. Zemanovi. Aspoň. Kdo se tam řve, sakra? Tamhle někdo běhá. A já si to teda sejfnu, protože tohle jsem teda porazil a mám ho z krku. No a teď musím řešit další věc. Co to bylo za zvuk? No, tak tohle bude temnej díl, kde tady chodím po tmě. Proč je tady takový výklenek jen tak? No, tak to je sice pěkný, že jsem tady zabil toho zloducha, ale vůbec mi to nepomohlo. Vůbec mi to nepomohlo a nic z něj nevypadlo, protože jsem byl přesvědčený, že z něj vypadne klíč. Thank you.
To jsem namydlený. Ale nejsem, tady něco je. Jo, tady jsou vlastně ty páky, ježišmarja, to bude taky srandy. Rozsvíťko, když nemám světlo. No, ještě už mi dochází. Master switch, no, to je dobrý. Čtyři switche. Takže já za ně zatahám. Co se stalo? Třetí. Čtvrtý. Posvítím si, jestli zůstali dole. Jo, všechny zůstali dole, takže tady mě bude čekat nějaký překvapení. Zase zhasnou. Už, ježiši mariáu. Mrtvej. Uteč! Jo, tak aspoň vím, že takhle dál. Takhle sice dál. Ale nějak opatrnější. Já otevřu nejdřív nějaký. Musím zjistit, co dělá co. Takže první. Tak, kde se to otevřelo? První otevřel, neotevřel nic, otevřel asi tady ty kostlivce. Taky ne. Takže to neotevřelo nic, jo. Respektive něco, co o čem nevím. To ještě projdu teda tady dolů. Ale vypadá, že nic. To bude někde něco dál. Dobře, takže to první je bezpečný. Zkusím druhý. Druhou páku. To otevřelo tady ty... Nahoře. Co to mělo být? Moment. Ještě jednou. Zmáčknu druhý. A už nic. Tak zmáčknu první. Druhý. Aha. Tak to bude nějaký komplikovanější.